ve školce jsme byli úplně poslední, my jsme si o tom dneska povídali. Všem bychom chtěli přát krásné prázdniny. Sami jedničky jděte ve škole, hlavně paní učitelku v první třídě. A možná se můžu vidět. Jestli teď bude teď volat. Postupně, protože děti mají od nás vlastně tady dostanou knížku, malou vzpomínku na školku a vyrobili pro vás malou keramickou a popřát, ať se daří. Ať se daří vám osobně. A ať se daří vaši dílo, jak teda moze, tak i třeba na jiném působišti. A moc děkuji. My tu máme taky dárečky, možná potom, nebo teď. Teď. Thank you.
Thank you.